Pojď sedni, já tě zavezu až před městánku. To by se mně líbilo, výšce. Jenom tak hezky koukat, jak svět kolem tebe uhání. Jak páni. Kam to vlastně jedem? Na kraj světa. A nebo dokonce až do Prahy. Jak by si se mnou až do Prahy? Jenomže jedeš moc pomalu. To když mi pan táta Vohralík půjčil koně, to bylo. Co je to cesta do života? Učitel včera povídal, že dnes vykročíme na cestu do života. No, to je taková cesta. No, tahletá. Kde pak? Já té cestě do života rozumím tak, že je to taková cesta a na ní je všechno krásný. Těšíš se? Já se na všechno, co bude, hrozně těším. Naše po staletí těžce zkoušená vlast potřebuje lidi vzdělané. Další doubrava. Fulínek. Jen vzdělaný národ zaujme své důstojné místo ve společenství ostatních. Haklík. Ať budete rolníky, dělníky, čeledíny či úředníky, žádnému z vás není odepřena kniha. Hamr. Prosím, pane učiteli. Samé jedničky. Nejlepší žák. Ty jistě půjdeš studovat, viď? Já prosím nemohu jít studovat, protože já doma zdědím chalupu. To mi nemůže někdo ten chomout sundat. Kolikrát jsem říkala, aby se to nekolik zatloukníš. Přepají, dobře. Kopete pro stavitele v pískovně. Já tam kopu. Tak mi máte hned nakopat čůrku písku. No, a kdo bude k sedlákovi? On potřebuje chlapa na sena. Když tam nepřijdem, bude zle. Ajde, táta. Ale já jdu hrát na pohřeb. Kolik je hodin? Jedna. Tak to se musím chystat. No, tak abych zase nepřáhla a šla sama. A kde je Béna? Tady. Půjdeš k sedlákovi. Jo, a kdo spraví kramářovi nákladák? Když to nespravím, tak nemůže zítra se zbožím na pol. Oh, bože nebeský, už se s tím hrabeš od rána. A budu moc rád, když to do noci stihnu. Maminko. Co pak? Maminko, chcete vidět moje vysvědčení? Je to potom, Míničku, to potom, to tam. Teď se naobědváme a pak poběhneš v Ohrálíkům na sena, oni už jistě šli. To nevadí, maminko, já si nadběhnu. Krom tebe jsou všichni mužský v chalupě na nic. Zdra, chalupu. Václav je doma. Jo, jo, je. A dělá na tom, abyste mohli na tu pout. No, na žádnou pout se nejede, dostal jsem jinačí kšeft. Ale musím vědět už ve 4 ráno, je to daleká cesta. Jo? No. A kam pak to? No, kolik chalupníků se složilo, abych je odvez do pohraničí. A to tak spěchá, že vás přeplatili? No, víte, statky jsou tam veliký, docela opuštěný. Kdo dřív přijde, ten dřív mele, jezdí tam toho procesí. Jo, tak jak vypadá, žoku? Ale jo. Večer si proto přijďte. No tak, ale spolíhám na tebe, nebo by mě ty chlapi přizabili. A kolik berete od jednoho každého za tu cestu? 300. 300. Tak už tady usedáme u tohohle stolu s tatínkem a s vámi se všemi 25. rok. A ještě ani jednou jsem to jídlo neměla bezstarostní. A protože už jste všichni veliký, tak se vás chci zeptat, jak to teď budeme dělat dál. Co jak budeme dělat? No, když nás tahle chalupa neuživí, to jsem chtěla říct. Zatím nás uživila vždycky. Jo, moc špatně nás uživila, moc špatně. No tak už pověz, co tě ponouká, no. Pojedeš do pohraničí. Já a proč? No, a vybereš tam pro nás grunt. Jakej grunt? Velikej, co největší. Aby jsme se už konečně jednou v životě měli dobře. Protože tak, jak žijem, tak už se žít nedá. K čemu byla ta válka a to všechno utrpení, když bychom měli zase podělkovat jako dřív. Kam tam potáhnu do cizího? No měj rozum, tady jsem doma. Tuhle chalupu stavěl můj dědek, znám tady každý kámen. No, pole máme, pravda, malý, ale čistý. No a vím, že mě tady nikdo za žádným rohem neveme klackem přes hlavu. Kdo by tě bral klackem přes hlavu? Kdo by si co na tobě vzal? A
Hladem jsme nebyli nikdy, vždycky nám někdo pomůže. Jo, já vím nejlíp, jak ta pomoc vypadala, já to vím nejlíp, o takový pomoci radši dál. No, tady nejde jen o mě, ale o celou početnou rodinu, kterou uvrhneš do nejistoty. Jen ty se nevymlouvej na početnou rodinu, však se jí můžeme zeptat, ty početní rodiny, jestli se chce stěhovat nebo ne, ta rodina. No, Štěpáne, tak mluv. No, kde? Ale nehuhněj, huhňo. A že bych tady zůstal taky. Cože? Se tady budu ženit. Jo, ženit. A podívejme se. Najednou. Ženit. O tom ještě budeme moc a moc mluvit. No, a co ty? Ty taky nechceš grunt? No, mě se to netejká. Já půjdu tam, kde budou mašinky. Jo, jeho se to netejká. To taky hezký. A co mi řekneš ty, Honzíku? Já jsem proto, aby jsme jeli. Ale myslím, že by se o tom mělo hlasovat. Děláš si ze mě blázny, nebo co? Tak abyste věděli, je všichni. Teď bude tatínek hrát na pohřeb a ráno pojede s kramářem do pohraničí. Pojedeš nebo nepojedeš? Ale no, pojedu, to víš, že pojedu, tak už nechci. Akorát mám strach, aby vás tam někde v lese nepostřelili werwolfové. Na co bereš tu basu? No, po pohřbu bude muzika, ne? Nic, žádnou basu. Po pohřbu se vrátíš, protože ráno brzo vstáváš. No, říkám, že pojedu, ne? Nic, tu basu tady necháš, rozumíš? Protože jak si ji vezmeš, tak se do rána nevrátíš. Herrgott! Blozo! Horáč, budeš jako kapemlejnek! Blozo! Pusť! Takhle rychlo a takovej malej rázom! Pusť! Blozo! Náš běda. Honzo, Honzíku, otev si. Otevři, slyšíš? Já tě vidím, jak tam stojíš. Počkej, až otevřeš. Ty neumíš poslouchat svoji maminku, co poroučí. Honzíku, otevři, nepouštěj tátu. Honzo, neber si tu masu. Jak si ji vezmeš, tak si do rána nevrátíš a do smrti zůstaneme chubí. Však já vás naučím poslouchat. Tak velký nejste, abych vás nespohla. Na nikoho se nemůžu spolehnout. Štěpán je k ničemu. Věda myslí jenom na mašiny a táta škoda řečí. A ty neposloucháš. Když nepojede s kramářem ráno tatínek, tak pojedeš vybrat nějaký grunt ty. Jo? No. No. Co to je? Kravata. Za vysvědčení. Ve 14 už musíš mít kravatu. A maminko, dítě, já k ní nemám bílou košili. Tu ti ušiju potom. To už jsem nestihla. Maminko, vy jste hodná. Vy ti taky, Honzíčku. Někdy, víš? A teď už běž na ty sena, víš? Běž. No. Pochválím buď, pan Ježíš. Zdravěti. Kramáři, no. Já jsem se přišla zeptat, jestli by s vámi do toho pohraničí mohl jet i ten můj. No, co by nemohl, ale 300 korun. No, já jsem si myslela, když vám to náš Vena spravuje, no, že bychom to mohli mít lacinější. No, za to by měl platit on mě, že ho v tom nechám vrtat. Na mým autě se to naučí a jinde to potom zpeněží, že jo? Jo, ale jinému byste to musel platit. No, už jsem řekl, 300 korun, jinak nikoho neberu. No, když pojedu s chlapama, tak nemůžu jet na pout na svatý kopeček a víte, co bych tam utržil? Jo, a když tohle je pro dobro kolika lidí? No, taky, že jsme všichni chudáci, tak jedu, no. No právě, sousede, co myslíte? Děláme dobře, že... S čím? No, s tím stěhováním. No, to je těžko říct. No, to víte, některý si polepšej, jiný pohoršej, jo. No, vy tak jezdíte po světě, co se říká? No, se říká všelicos, no,
No majetky tam jsou, to je marný. Jsou, že jo, že jsou. Ale taky nebezpečí. Jo. Tady se tam pořád ještě střílí. Ach bože, nebezky. No. Ta lidská nenávist. To, aby člověk radši zůstal sedět no, doma. Jo. No, ale jezdí tam národa, lidi z dědiny, z města. Jo? No. Takže jeden se jako v tom houfu ztratí. Jo, a hlavně tam jedou chudáci, který nic nemají. No, a to jsme my. No, tak vidíte. Tak, tadyhle máte ty 300. Tadyhle. 1, 2, 3. A jo. No jo, tak to jo. No tak ve 4 ráno přesně, jo. Na nikoho nečekám. Je to veliký sdělování národu. Já někde čet, že každých 27 let nastane veliký sdělování lidstva. A který bylo před 27 let? No vol, to bylo konec první světové války. Tam se někdo stěhoval? O, oh, starý, jen si poslechně tady starýho paroubka, jak je vozili kolem světa sem a tam, no. Řekněte, dědo. Zdarmo povídat. Já to vidím tak, že vás všecky vyženou klackama. Kdo nás vyženou? Všecky. Ale kdo? Klackama. Lojzíku, a ty bys měl to srdce, abys tady od nás takhle odešel. Tuhle věc si porád představuju a představit si ji neumím. To já snad neunesu. Dejte mi napít, nebo se vám tady rozbreču. Kluci! Můžu na někoho spolehnout. To jste mě nemohli vzbudit, když vidíte, že tatínek má za hodinu jet a ještě není doma. To jste někdo nemohl zůstat z hůru a říct o půlnoci, maminko, tatínek se ještě nevrátil. A teď už je. Amrová, nehuj druhý Amřičko, teď máme svobodu. Máš trajit projzu. Jinakže ten odjezd za tím bohatstvím nestihne, říkal. A kde je? Tam, kde je vždycky. Přímo proti dveřím, aby měl pípu po levé ruce. Honzíku, hlídej hodiny. Kdybych se tak s tím státou nevrátila, tak poběhneš za kramářem a uprosíš ho, aby počkal. A když nebude chtít, tak poběhneš ty a pojedeš do pohraničí sám a vybereš pro nás grunt veliký, s pěknýma polma a s loukama. Vesničko má pod Šumavou s poezií tak důmavou. Konečně už jdete, Amrová. Můj Lojzík se vás už nemohl dočkat. Už do něho vůbec nic nebylo. Mamko, nechceš se napít? Domů. Kam tak brzo? To po hraniči neuteče. No, když si bude někdo rychle bohatý, tak s pánem Bohem. Když se vám nechce domů, do vašich roztrhaných chalup a za vašema usouženýma ženskýma, tak aspoň nezdržujte ty druhý. Domů. Lojzo. Lojzo. Já jsem si tě vzít nechtěla. Ty to víš, že jsem tě nechtěla, víš to? Ty jsi to nechtěla. Já jsem se před tebou schovávala. No ty jsi pořád za mnou chodil a vyhrožoval, že když si tě nevezmu, takže nejdřív zabiješ mě a potom sebe. Tak jsem si tě vzala, ty mě teď trápíš, nestydíš se. Stydíš. Honzíku, honem, podej tu vodu. Chlapi už se scházejí u auta. Jo.
A jaký grunt teda chceš? Co největší? Neboj se, takový pro nás najdu. Vylej to na mě ještě jednou. Dobrý večer. Dobrý večer. A co ty se, Zonzo, neumil pod pumpou? No já se radši skočím vykoupat. Už se vrátili chlapi z toho pohraničí? Ještě ne. Už jsou tam 3 dny? Jo, panečku. Ty teprve poznaj, co to je hospodařit na velkým. Oni si myslí, že každý čeledín nebo děvečka může být hospodářem na gruntě. A kde pak? Od malička byli zvyklí dělat jen, co se jim poručilo. Ale sedlák, sedlák, ten musí umět sakra myslet. A nakolik let dopředu? Jaký osivo, který mašiny, kolik dobytka, jo? Já bych nezapomněl, Honzíku, až se najíš, tak pojedeš nasekat jetelinu. Eliška ti pomůže. Já jsem celá rozlámaná. No počkej, počkej, děvče. Za peníze, který si u mě vyděláš, musíš nějakou práci odvést. Vykoupat se můžete potom. Jo. Sedlák, ten musí pořád myslet. Je to hrozně studený. Tady je teplo. Je. Dino, počkej! Dino! Dino, počkej! Jdem ti, když jsi pořád! Dino! Dino! Dino, počkej! Počkej, přišli jsme se přece vykoupat. Dino, já se jdu zeptat. Kdy chceš tu svatbu? Jo. Se ptám, kdy chceš svatbu, a ty se pořád směješ. Já takový věci se nemáš ptát. A co mám teda? Jiřino, počkej. Jiřino. Co máš říct? Kdy a kde? A takhle a tak. No já se teda půjdu domů podívat do kalendáře. Takový věci máš vědět za mě. Jo! Já když si dám pusu, já jsem sama modřína. Jestli teda pojedeš s mámou do toho pohraničí, tak si mě nepřijde. A co? Když tady mám tebe, tak mi ani nenapadne, abych někam jezdil. Jo. To jezdí náš Venda. Není on takovej trochu divnej? On je divnej, protože je vzácnej. Jak vzácnej? On je státem chráněný. My to nemáme ani nikomu říkat, jak je cenej, aby ho někdo nepřepadl. A kdyby náhodou umřel, tak si ho nejdřív veme stát a pak nám ho teprv dá. A proč má takovou cenu? No on jak si přerazil nohu na motorce, tak mu doktoři dali do té kosti takovej zlatý šroub, čep, kolík, plnej karátů. Takže on má svou cenu jako člověk, a navíc cenu tý zlatý skoby. Takových lidí není na světě moc. A jaký to je, mít takovýho vzácného bratra? No to je takový, že to za nic nestojí. Protože za takovýho bráchu pak všechno musíš udělat sám. Pojď. A ty, když táta v tom pohraničí najde hospodářství, to se odstřihujete hned? Nevím. A ty jsi pro stěhování? Nebo jsi proti stěhování? No tak se nestěhuj. Chlapi musí do světa. Nemusí, až na vojnu se musí. Když já jsem ještě nebyl v žádném městě, ani vlakem jsem ještě nejel. Nejdál jsem byl v Měšťance. Já jsem taky nebyla dál v Měšťance. No jo, ale holka, když má Měšťanku, tak je to hodně. Ale kluk, když má Měšťanku, tak je to sice taky hodně,
ale musí ještě do světa, jinak je to málo. Já budu plakat, když odjedeš. Tak já už musím. Já taky musím. Tak ahoj. Ahoj. A půjdeme se zas někdy koupat? Zítra. Eli. Řekni, že neodjedeš. Řekni to. Neodjedu. Jak znám naši rodinu, tak určitě neodjedu. Tak ahoj. Ahoj. Jednou si postavím mašinu sám. To bych nikdy nedokázal. Ty jsi byl s Volkou? Já... No, byl. Ty žádnou nemáš. Mě to nezajímá. Tohle je pro mě všecko. Mě by stejně holky nechtěli. Když kulhám. Takoví sedláci, jako budeme my, tady nejsou daleko široko. Sedlák, u kterého tady naše rodina dře celý ten jeho grunt, je proti tomu tam v Bernardicích, co jsem našel úplný prdítko. Už dost. A nerůž, nepiřej s tím pořád. Povídej. Postavení přečká celý další rody Hamrů. Krovy tak zdravý a pevný, že je červotoč vůbec ani neprovrtá. No a chlív, co chlív? Chlív to je sál. Na paječky beton. No maštele jako světnice. A světnice? Takový jste neviděli. Stodola to je náves. A střechy, nad takovou střechou se může... Honit vychřice, jak je rok dlouhý s tou střechou, to ne, ne. Nebásni a mluv rozumně. Co pole? 8 hektarů pole. Samá černozema. Všecko v lánek. Hned u domu, ne jako my tady. A louka hned vedle toho. A voda ve studni. Lahodná. Dobrá voda. Ty jsi ochutnal? To se rozumí, že se musí napít vody ze studny, kde budu hospodařit, ne? No a co náčiní? Není to všecko rozkradený? Pod kůlnou mlátička, žačka, secí stroj, hárka, trojradlička pro pár koňů. Strojů na každou práci a všecko na elektriku. A všude vodovod a okna nádherný, velký. A nepil jsi, nepili jste předtím s chlapama? Věřte mým střízlivým očím. Mám přece nějakou zodpovědnost za rodinu, ne? Budeme držet pár koní, uživíme 8, 10 kusů hovězího a chlívy pro svině a prasata, to je celá dlouhá řada v okýnech, zahrada půl hektaru. Budeme bohatí. Maminko, děti, budeme moc bohatí. No a sousedí? Co sousedí? No, co soused, to člověk. No, ne jako tady, křičí, hádají se, závidí. Tam ne, to jsou lidi jako my, jako i sousedy tady nenajdeš. No a ještě? No ještě to, že já se tam stěhovat nebudu. Jak to nebudeš? Co je to za řeč nebudeš? Já radši zůstanu tady, v naší chalupce. A proč pak, ptám se tě, proč pak? No, tady to všechno znám. Na co sáhnu, o tom vím, co to udělá. Člověk si tady všechno obstará vlastníma rukama. No, taky s kapelou jsem sehraný a kde tam dáme dohromady nějakou partii. Aha, tak tady je ta příčina, to tě tady drží. Muzika a hospoda. No, však si na tom přivydělávám pěkný peníze. Jo, ne? A to jsou mi noviny, Lojzíku. A kde pak jsou ty peníze? Kde jsou ty vydělaný peníze? Kde jsou? No, můžeš mě ukázat?
No myslím, rodina je spotřebná. Rodina, rodina, na rodinu se budeš vymlouvat, jo. Tak teď ti něco řeknu. Půjde se spát. A ráno vstaneme a začneme pakovat. A nepřestaneme, dokud to nespakujeme. A jak to spakujeme, tak to naložíme. A jak to naložíme, tak pojdeme do těch... Jak se jmenuje ta ves tam, no? Bernardice. Do těch Bernardic. Jeni, skoč palisku. Protože já nedovolím, rozumíš? Skoč palisku. Já nedovolím, aby to hospodářství nám to vyplundrovalo, aby to splundrovali. Rozumíš mě? Budeme spát. A hned ráno začnem. A všecko, všecko spakujem. Do posledního zrdíčka. Tak. To jsem já. Posílám mi Štěpán. Jseš ty, Janičko, a co mi chce? Máš jít hned se mnou k nám? Ježiš, snad se mu něco nestalo. To ne, ale postěhujeme se do pohraničí. A on se jí nepostavil proti. On se jí postavil proti, ale maminka to jaksi nevzala na vědomí. A co on potom? On mě potom poslal pro tebe. To je mu podobné. Tak mu pověs, ať si to s maminkou vyřídí sám. Tak já mu to vyřídím, no. Počkej, jdu s tebou. Ten by toho vyřídil. Co nejdeš spát? Už jdu. A kde je malej? Už zase někde courá. Kde pak jsi byl, co? Vrátit na běrák. Už se jde. Jsem. Vždyť jsi to chtěl. Koho to sem čerti nesou? Ty někoho čekáš? Já? Proč já? Dobrý večer, teta. Mohla bych mluvit se Štěpánem? Už je pozdě, musí jít spát, ráno pakuje. No právě proto mu potřebuju říct pár slov. Štěpáne. Ale jenom na dvorek, nikam dál. Můj oporát. Jeničko. Běž do synky a poslouchej, co si budou povídat. Ale maminko, to není slušný. Ale co ty budeš učit svoji maminku, co je slušný a co ne? Já se o vás starám, aby se vám něco nestalo. A jak se můžu starat, když nevím, co mu bude povídat? Jen běž, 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 běž. Jak se ti pakuje, Štěpánku? Jiřino. Moc se se mnou nezdržuj, abys to všechno stihl. Nemuč mě ještě ty. Tak já mučím tebe, to se na to podívejme. Se sebereš, odejdeš si do pohraničí za lepším a já tě mučím. A tak co mám dělat? Ty nevíš, co máš dělat? No já vím. A co? Totiž... Nevím. Tak já jdu domů a až budeš vědět, tak za mnou. Jiřino, kam jdeš? No, kam bych šla domů? Jiřino, já jdu s tebou, já tady nebudu. Nikam nepůjdeš. Ani na krok. Budeš poslouchat svoji maminku a tatínka. Lojzo, pojď sem. To by se ti tak hodilo, vzít si ho teď, když jsme ho vychovali a vypiplali, a když nám může pomoct v kalupě, to by se ti hodilo. Maminko, pro vás, prosím. Dík si ho nechte, dík si ho přivažte tady k tý boudě, vám ho nikdo nebere. Takových já můžu mít na každém prstě 10, rozumíte? 10. Prosím tě. Ale nic mě nepros. Mě prosíš, jak dlouho a nic jsem ti nedala. Hambářko jedna, hamba ta, že se nestydíš. No, to bych to chytla, uvázat se na hamrovýho kluka, tak to bych teda. Já tě neopustím, Jiří. Dovnitř! Oba! Alou! Janičku! Abys nedostal! Víš, že to není slušný, poslouchat za dveřma. Ty nedělej, že spíš. A vy dva mě poslouchejte. Štěpán pojede do pohraničí s námi. Ale mami, já bez ní nemůžu. Mlč! Jiřina pojede s námi taky. Ale teda já přece nemůžu. Z čeho tady budete živi? A tam... Kdo se nebojí práce, tak se dočká blahobytu. A my, když spojíme síly dohromady, tak se nám bude dařit jako nikdy. Ale teta, já přece s váma nemůžu jet jako... Předtím se musíte vzít. Ohlášky se udělají jednou za třikrát a po žních jedeme. Hruby pod horami, co se to stalo s vámi? Vy jste takové hezké. Vy naše kalouky české. Tak se ti to líbí, taková svatba? Ta se mě líbí úplně. A tobě? Mně taky, ale nejlepší to musí být tam včela. Jo, ty myslíš na místě ženicha nevěsty? Tam. O nás vypravíme s láskou, bohatky našim dětem. Vše
všecko snědli, dočista všecko snědli. Ano, to víš, když se pije, tak tráví. Já nevím, co to je, jestli jsou ty lidi z války ještě nedojedení, nebo co. Já mám plotnu prázdnou a rok mi ještě daleko. Jsem říkala, zabijte to prase. Ale prosím tě, 60-kilovýho prasete se zbavím teď, když na sebe začalo nabírat. Svatba je jednou za život. Tvoje, ale mě čekají ještě dvě. Nikam nechod, pojď sem, pojď tady. Co tady hlavy myšlí? Bože, co teď? No, kde nic není, ani smrt nebere. Od někoho vypučit, ale od koho? Takový ovečkyni neznám. Jedinej, který má, je sedlák. O tom ti nedá. No tak ať to strhne z deputátu. Tam nechtěla bys si tam sednout? To se přece nesmí. Proč by se to nesmělo? Já tam jdu. Cikánko má, srdíčko ti láskavá. Tak, a teď jsme jako ženicha nevěsta. Neříkej to nahle. Proč? Přeješ si to sedět tady se mnou jako nevěsta? Tak řekni, přeješ si to? To já tu. Nepěj si o takový věci. Já si to přeju úplně. Tak já si to přeju taky. Tak. A od teďka jsme si slíbeni. Jiričku. Půjdeš k sedlákovi a řekneš mu, že tě posílám a prosím, aby ti dal uzenou kejtu z komína, že si to pak může strhnout, že nás hosti úplně vyjedli. Ne, počkej, to mi neříkej, to o těch hostech. Nikam ho neposílejte, stejně mu nic nedá. Nestavej se pořád, Jeníšku, jdi a dobře pořiď, věř. Dále. Dobrý večer. Dobrý večer. A. Honzík Hamru, no. Chci s náma taky vzít. Ale toho dneska neuctíš, ten je na lepším. Maminka vás prosí, jestli byste nám nevypomohla uzeným. Že si to pak můžete strhnout. Jo tak. Oni hosti koukají do prázdných talířů, že jo? Když nemám co podat, tak nedělám drachtace. Paní mámo, vy jste byla vždycky taková spravedlivá. To jsem si za celý rok nevydělal ani na kus uzeního. Dones mu z komory. Ať nevyčítá. Jak jsme se dohodli? Nemám. Míšku, ty si přines. Přines, maminko. Ale už mě tam nikdy neposílejte. A co se stalo? Měli na tebe hubu? Ne, to ne. Počkej, však já jim to spočítám. No tak co? Zkuste to. Jo. Ty peřiny přikryjte, ať nám nezmoknou. Já vím přeci. Tam víc nedávejte, ty péra to neunesou. Tohle tam chcete dát taky, Hamrová, vy jste se zblázili. Ale přece to tady nenechám. Tak co, jak? Nic mi nedali. Jak to nic? No, že jsme vyrovnaný. Co vyrovnaný? A co jsi jim řekl? No, co s nima neděláš? No, spíš my máme z dělový krávy tele, než ze sedláka pár halířů. No tak tam jdi a řekni, že ho budeme žalovat. Co nažaluješ? Veme si advokáta. Nedokážeš mu ani, co jsme my udělali pro něj, ani co on s koním a pro nás. No tak tam jdi a pohroz mu. No, že to, to, no. Ukáž, dej sem ten soupis. Co chceš dělat? Půjdu tam já. Ty? Já. Maminko, vemte mě sebou, já budu stát při vás. Ne, Jeničku, ty buď tady a dohlídni na to stělování, když nemáme mužskýho v chalupě. Zbytečná cesta. Ještě se jí vysmějou. Dále. Volno. Pochválen buď pan Ježíš Kristus. Až na věky. Pan táto, vy asi víte, proč jsem přišla, vidíte? Vám se asi nezdá, jak pochodil váš muž, co? Podívejte se, pan táto. Já to mám sepsaný na každý den. Co jsme dělali my a co jste dělali vy? To přece není možné, aby jsme nedostali aspoň nějakou 100 korunu. Podívejte se na to. Napsaný můžeme mít věci různě. Já mám taky napsáno a nikomu to neukazuju.
No přece si nemyslíte, že bych tam zapisovala nějaký nepoctivý lži? Ale zapisovala, nezapisovala. Tady jde o to, jak si kdo svý práce cení. My jsme vždycky pracovali poctivě, to nemůžete říct. No, a my jsme vám se svým Potahem asi nepracovali poctivě, víte. My ne. Ale jo, to taky, když bylo obilí už někdy přezrálý. No snad mám právo si ještě sklidit ze svýho nejdřív. Snad nám to Havrová ještě dovolíte. Ne, já nic neříkám. Já jenom říkám, že jsou tady nějaký nedoplatky. No to je pěkný. Každý přiběhne, že má nedoplatky, ale ještě jsem nic neviděla, že by někdo přiběhl, že dostal moc. To se snad u vás, paní mámo, ani nemůže stát. Ale podívejme, když o veselce šelháte po sobě hlady, tak to jsme vám dobrý. A když máte táhnout jako z komedianti, tak si myslíte, že vás musíme na cestu zaopatřit. Paní mámo, podívejte se. My jsme za celý ty léta se neodvážili ani pípnout, kolik za svou práci můžeme dostat a kolik ne. Protože kdyby jsme se odvážili, tak jste nás nechali příští rok na holičkách. Letos poprvně se na nás usmálo štěstí a vy si nemyslíte, že se nechám odřít jako ty roky předtím. To teda ne. A to uzený jsem tam taky započítala, abyste nebyli škodní. No tak to máme za to, že jsme vás celou válku nenechali cípat hlady. To je ten vděk. Podívejte se, pan táto. Vy víte dobře, že teď budeme potřebovat každou korunu a že jste na nás nikdy neprodělal. Když to máte těžký věci, Jamrova. Já vám vyjdu vstříc, já to strhnu od dolů. Já měl taky špatný rok, však víte, co se to splundrovalo. No, tak o polovinu. Ta válka nám dala zavrat, já vám řeknu no, tam. Podívejte, dělali jsme 4, tak nám dejte 400 a jsme si kvit. 400? No, co dneska za 400 koupíte? No, když říkáte... Nedostanou nic! Povídám ti, nedostanou nic, dokud jsem já tady, tak nedostanou ani halíř. Tak podívejte se, pan táto. Já jsem chtěla ustoupit, ale teď to dostanu všecko. Ani halíř. Všecko do poslední koruny. A když ne? A když ne, tak co? A když ne, tak... Tak co? Tak co? No. Tak půjdu na Národní výbor a zeptám se, kolik jste přihlásili prasat, protože já vím, kolik jich máte doopravdy. Dej to! Dej to! Ať už je pryč, ať už ji nevidím. Jedna, dvě, tři, čtyři. Všecko, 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 všecko. Pět, šest, sedm, osm. Tak. No. Tak. Pěkně vám děkuju za celou naši rodinu. Jsem ráda, že jsme se tak v míru porovnali. A přeju vám do dalšího hospodaření všecko nejlepší. Ty si to dám všecko. Všecko. Ježíši Kriste, 800. A maminko, vy opravdu víte, kolik mají čuňák? Ale kdež? Nemám o tom ani ponětí. Ale vy jste to říkala, takže jsem tomu úplně věřil. Já vím, že ty králíky ještě spakovaný nemáš, co? Tohle je poslední jídlo, co tady v téhle chalupě jíme. Zkusili jsme tady dobrý i zlý. Ale vždycky jsme měli co dát do žaludku, vždycky. Snad neděláme špatně, že se odtud odtrhujeme. Snad najdeme ten svůj kousek chleba i tam. Nějak bylo, nějak bude. Maminko, my se s váma ničeho nebojíme. Tak se s náma nebojte taky. No tak jest, ne? Jeste, co nejdíte, vystydne vám. Co to ještě neseš? No to já si sednu a budu se dívat, jak bude naše chalupa pořád menší. No, kam běžíš, Jeničku? Už jedeme!
přede mnou utíkáš, Eli. Ty přede mnou taky utíkáš. Když já musím, kvůli mamince. Ale já se pro tebe vrátím. Mně se tam hezky jení. Přeju ti, abyste měli pár koní. Ty myslíš, že je budeme mít? Budete. Ty je budeš mít určitě. Honzo, ty jde nebo? Ty si mě nepřej! Maminka, musím letět. Měj se tady hezky. Ty taky, Jeni. Ty taky.